Vůbec. Proč se netrénuje? Myslím, to nemá cenu, když se nejde na pohár. Jak to? Marita nám to zakázal, kvůli tomu bulvárnímu pátku. Ale o tom si ještě promluvíme. Ale sport přeci neděláte jenom kvůli středoškolskému poháru. Tak radostně a zveselá. Člověk jistě bude sportovní. Výborně, bez toho potřebuji dobrého playera. Pánové, jelibo takové mladší šampioničku. Ale jistě, s radostí, pane ředitel. Takové mladší danci baňku. Dobrá, to vypožitečný. Prosím, prosím.